pro nás už nesvítí krásný den. Bez jejich nápověd to nikdy neuhodneme. Je to... Ach. Ona věděla, kdo pak to hraje. Škoda. Teď už se jí nikdo nedovolá. Znáte je z Hitradia City a můžete za ně vyhrát 250 000 korun. Registrujte se na hitradiocity.cz a odpovězte na otázku, kdo pak to hraje na Hitradiu City. Hitradio City 937 FM.